Pěvačka, moderátorka a odbornice na sex, Heidi Janku. Děkuji, dobrý večer, ahoj. Dobrý večer, já tě tady vítám. Děkuji. Ty pocházíš z muzikantské rodiny, maminka tě učila na klavír, jsem slyšel. Na jedné straně klavíru byl kapesník a na druhé dudky. Oni možná neví, co jsou dudky. Jo, takhle, no tak vysvětlím to. Dudky je takový nástroj, který, když vás s něma někdo zbije, tak to docela bolí, protože to má takovou rukojeť a jsou tam takový pásky z kůže a fakt to bolí. Počkej, to tam opravdu bylo na klavíru? To tam bylo, to byla hrozba. A ten kapesník byl, když si potom po těch dudkách dostala? No já jsem cvičila, když mi to moc nešlo, tak jsem dostala těma dudkama, že jo, a tak jsem se rozbrečela. A na to byl ten kapesník? A na to byl ten kapesník. Pak jsme měli teda pejska doma a ten ty dudky rozkousal. A rozkousal je tak důkladně, že ty pásky samozřejmě ukousal. Takže zůstala jenom ta rukojeť a já jsem ke konci už dostávala jenom tou rukojeti. Chtěl jsem se ptat, čím si toho psa uplatila, ale to asi teda nebylo jako dobrý kšeft. To nebylo, to tak prostě vyšlo. A mělo to nějaký význam? Naučila ses na klavír? Ne, vůbec. Naopak. Mě to tak odradilo, že ke klavíru v podstatě sedám jenom, když si potřebuju vyťukat nějakou záhadnou melodii, kterou neumím přečíst těch notiček. Ale zase na druhou stranu mě to mrzí. Možná to bylo i tím, že maminka mi umřela, když mě bylo už 11 let a tím pádem to nedotáhla tu moji hru na klavír tak jako důsledně, protože mně se strašně líbí třeba Diana Krall, která sedí u klavíru, háže tam ty kila a k tomu krásně zpívá. Mně by se to akordy, líbilo. Akordy, jako aby to překládat. No, ano, akordy. Mně by se to líbilo, ale toho Bohdá nikdy nebude. Já tam no a maminka z tebe chtěla mít klavírní virtuózku, nebo že ty dudky? Ne, maminka ze mě chtěla mít vlastně barovou zpěvačku. Barovou zpěvačku? No, ona kdysi... Jako... Hejdi, je z Ostravy, abyste tak to mohli čas vysvětlit, že jo? No, mamka by chtěla strašně být barovou zpěvačku. Ona teda učila na Lidové škole umění na violončelo, což je takový ten nástroj, jak se tak hezky u toho sedí. Ale vždycky toužila, jako mamka byla trošku tak jakože do světa a toužila, aby mohla do toho báru a že by tam zpívala. Ona mě už ve čtyřech, pěti letech učila takové ty bárové songy, jako Cikánko, ty krásná, hrála mi k tomu, já jsem to všecko zvládala. A zpívala jsi to tak, až přišla návštěvy a tančila jasně. Si? No, já jsem v podstatě, no. A já jsem v tom báru vlastně začínala, že jo, potom. No to, ale takže, to později trošku. To bylo později. Říká, tatínek, ten taky byl muzikantsky činej. Tatínek učil na další Lidové škole umění v Ostravě na dechové nástroje a hlavně na pozoum, což je zase takový ten dechový nástroj, no, tak se tahá. Já jenom jako, kdyby náhodou. Ne, to je vzdělaný publikum, to já mám první třída, to publikum, to je to. Pardon. Prosím tě, já jsem říkal, že nějak ty plakátky jsem měl v pokojíčku, teda Heidi, přiznejme si to, vydával to Prago Kongres. Jsou tady i jiní. Já jsem se za to nějakou dobu styděl. No a počkej, a ty jsi měla doma v pokojíčku nějaké plakáty? Jo, měla. Já vím, že jsem tam měla kapelu Sweet. Uh-huh. Oni byli takový vlasatí, to se mi líbilo. Pak jsem tam měla snad Slade. A nedávno jsem si vzpomněla, bohužel v takovou smutnou chvíli, že prostě největší sexuální idol v mém mladém věku, jakožto zpěvák, byl Bob Friedl. Jo, ten nedávno. Já se bál, že řekneš Josef Zima, ale tak to není moc daleko. To už byla jiná generace, ale Bob Friedl a mně se líbil nejvíc, že byl černovlasý, vysoký a měl velký ohryzek. Já, ty jsi taky prošla cymbálovou muzikou Lučina. Ano. To znáte všichni, to mají v potravinách, takový to mastička. To kupujeme každý ráno. To kupujete do dneška? Ano. Jako ve vzpomínce na tvé cymbálové začátky. Ano. Si namázneš ráno vzpomínku no, takhle. No, ne, ale Ivoš, ano, ale jako no, ano, byla to Lučina. No a jak to šlo dohromady s tvým big beatovým cítěním? No, to tenkrát ještě si myslím, jsem ani v sobě jako neodkryla to big beatové cítění, protože já jsem tak procházela, že jo. Začala ta Lidová škola umění, kde jsem teda chodila i na ty hodiny klavíru, ale hlavně jsem tam chodila na hodiny zpěvu. A sice klasického zpěvu, to znamená, že já jsem se učila takové ty napřed jako lidové písně a pak už to šlo do nějakých těch árií a do takových věcí. Pak jsem si odskočila k té cymbálovce, abych jako poznala začet toho loket, abych se třeba i něco naučila. Ono to bylo tak, že to nebylo nějak plánovitě, ale prostě na škole byla paní profesorka, která kdysi natáčela v Ostravském rozhlase, tak mě vzala za ruku do Ostravského rozhlasu a tam jsem natočila s Lučinou asi 3 písničky, mám je doma. Možná, že to bys měla vydat? To možná někde vydám, nechala jsem si je přetočit. Jedna píseň je Karliku, Karliku,
dobrá kaša na mlíku. Jo, takhle jako po moravsku. No, jasně. No však, no tak jasně. Ne po Moravsku, po Slezsku. Po Slezsku. My jsme dělali Slezsko. Slezsko, tak promiň. Pozor. Já tak daleko nevidím. No a pak ještě mám za, to byla druhá nahrávka a to se jmenovalo V tým proskovským černým lese. To byl repertoár. A úspěch to mělo? Velký. Velký. Dokonce jsem zjistila, že když už jsem se pak dostala do takového toho stádia, kdy už jsem jako začínala být ta Heidi s tou supernovou a měla jsem to Já jsem já a dívčí interna na tyhle ty hity, tak ty mě v rádiu nehráli, ale občas se tam objevilo Karliko, Karliko. No ale tam přišel hit, který jaksi je nesestřelitelný, Když se načančám. A ten už přišel posléze. Já jsem teda... Ale je do dneška, to je takový highlight tvé kariéry. Taková osudová píseň moje, no asi, no. No ale to byste nehráli na koncertech tehdy, co vím? My jsme to na koncertech asi párkrát hráli, ale kapela to teda nehrála moc ráda. Protože my jsme začínali jako taková novoromanticko, trošku big beatová kapela, prostě basa, bicí, kytara, synťáky. Kuře na grilu, bed na kytu, už ty názvy, to pochopíte, no, že to není popina. Jiskření, no. My jsme byli takový trošku jakože, no a najednou přišel Zmožek s tím, že když se načančám, no tak to prostě, já jsem to naspívala, pohádka byla, kapela to tak jakože s odporem občas zahrála, ale nebylo to nic, že bychom na tom stavěli kariéru. Nicméně pak přišel ten zlom, ten 89. rok. A vy jste odjeli? My jsme odjeli na 3/4 roku do Monaka nebo do Francie, tam měl manžel nějaké pracovní povinnosti. No a když jsme se vrátili a zjistili jsme, že tady je to úplně všechno jinak, všichni jsou všude jiní lidi, na nás trošku plivali na ulicích, že jsme to ti, kteří fungovali před tou revolucí. A snažili jsme se to tak zase nějak jakože dostat a prorazit. No a docela nám pomohli kluci z Travesty Show. Kluci? Kluc, no tak... Jako mě, před představením kluci na představení holky. Slečny, ano, protože skoro každý travesťák začínal svoji kariéru písničkou Když se načančám. Jo, takhle. Takže najednou, kam jsi přijela, tak všichni chtěli tuhle píseň. Ano. Ty jsi si ji rychle naučila po letech? Ano, já jsem našla doma ty podklady, co jsem doma měla, nebo jsem si i nechala i nové udělat. A ono se to tak nějak prostě najednou z toho je takový hit, že... Já jsem v sobotu moderovala ples a říkala jsem si, tak jednu písničku bych asi mohla zaspívat. Tak jsem dala, Když se načančám, ono jim to stačilo. Víc po mě nechtějí. Ne, tak to znamená, že ty už vlastně nemusíš točit nový desky. To mi ty už si vystačíš jako s tím, Když se načančám. No, je, v podstatě to tak asi je. Možná, kdybych se tu písničku naučil, mám taky plno. No možná, že jo. Možná, no, to, že jo. V podstatě to může zpívat kdokoliv. No tak ale ona to měla zpívat původně zpěvačka, nebo ta herečka byla zpěvačka. Ano, ano. Ale nechali ji přespívat, do dneška myslím, že to těžce nese. Ne, to je jiná herečka, zpěvačka. To bylo v druhém díle, jsem zpívala za Světlanu Nálepkovou. No tak to už vůbec, no. A ta to těžce nesla, ale my jsme si to už vyříkali, protože my jsme třeba se Světlanou alternovali v jednom muzikálu. No. Ne, jsem rád, že jsi zmínila ty muzikály, ty jsi hrála v řadě muzikálů. No v řadě, asi ve čtyřech, no v pěti. To už je řada. Když to máš dva za sebou, tak už máš řadu. Dobře, tak už Sněhová řadě. Královna, Jeptišky, Anděl s ďáblem v těle. Tam jsi hrála roli, která není tuším snad ani ve filmu. Hrál jsem ale exotickou figuru. Jsem a teď už mě napovězda, už to nejsem schopný vyslovit. Tak já ti to řeknu. Já jsem hrála exotickou tanečnici, která se jmenovala Oruka Anuka Egu. Ano, a zpívala si. A zpívala jsem píseň, která se jmenuje Shamambango Hue. No to se nedá zapamatovat, no. Protože... A ten text, a jak ta písnička byla? Tak kvázi česky, ale ona, pozor, ona v tom druhém díle je ta píseň. Ale protože jsem hrála tu exotickou černou kočku, která vlastně neuměla česky, tak jsem mluvila tak zvláštně a na všechno jsem říkala Shamambango Hue. A to byla jediná věta? Jak se dneska máte, Shamambango, no, takhle, no, to je krásná role. No. Hele, a že to by ty lehký holky, tak to, já si vzpomínám na krásný klip Skandál, kde meješ auto v myčce. No. Máš takový gumový plášť vepředu. No. Vzadu už jenom ta šňůrka. To byl takže skandální píseň. A klip teda zejména. Ta píseň to ani jako... Ale ten klip byl krásný. No. No a teďko v současné době, asi 1/4 roku, možná ani ne, moderuješ pořad Intim Night, erotický, no. Na TV Barrandov. No já nevím. No, přitom já jsem prostě 30 let s jedním chlapem. Já prostě vůbec nejsem promiskuitní. Já doma vařím, peču a jsem taková jako...
A já nevím, čím to je, že to se mnou lidi... To tam v tom pořadu říkáš? To tam po mně nikdo nechce. Ne, jsem si říkala, to mělo sledovanost jako. Vítejte u erotického magazínu, dnes si řekneme, jak spokojeně uvařit. No, makovec jsem nedávno dělala, nikdy životě nedělala, teď už to umím. Umíš makovec? No, umím. No a jak se cítíš v erotickém pořadu? No dobře, já si myslím, že ta erotika k tomu životu patří. Ano. A je, jako si myslím, špatně mít tam taková ta tabu a prostě, ježiš, jenom toto neříkej nahlas a to, protože pak vznikají ty problémy i v tom partnerském vztahu, takové to tření, že ten partner neumí té partnerce udělat to, co ona zrovna chce, třeba ten makovec, jsem myslela. Jo, takhle. A ty máš nějaký tabu, o čem bys jako už nechtěla mluvit? Protože ty, když vystupuješ, je třeba ještě říct, tak většinou pro děti. Já teď najednou takhle večer, myslím, že v pátek běží ten pořad, že jo? Dnes večer navštívíme Sadomaso salon. Řešila jsem to dlouho a velmi intenzivně a strašně jsem se bála, že samozřejmě ty dětské kšefty nebo ty dětská vystoupení jako ubudou. Je to dřevo? Je, dřevo tříská. Fajn. Tak zatím neubyly a jsem tomu moc ráda, protože já jsem spíš měla strach z takových těch trošku puritánských maminek, ano. Které a? Prostě, když uvidí plakát, že tady zpívá pro děti Heidi Janku, tak řeknou, ne, Pepičku, jdeme, tak tu paní nikdy v životě. To z toho jsem trošku měla strach, ale to se mi teda taky nestává. A zase víš, jako máš víru, že bys mohla působit osvětově na ty děti. Takže děti to byla, když se načančám a v pátek se dívejte, dozvíte se něco o análním sexu. A zase z povolaných úst, aby se to nemuseli hledat na internetu. No. My jsme třeba měli na základní škole takový nějaký... No sexuální výchova. Sexuální. A hrozný blbosti nám říkali. A teď kdyby si představu tebe, že bys tam vyprávěla... No, to bylo já jsem to viděl, jak tam sedíš na té sedačce, říkáš, teď se podíváme na ten... Erektoměr. Erektoměr, a teď se podíváme na erektoměr. A prosím vás, to jsem nevymyslela já, jo. Pak bude následovat Švédská trojka a po lesbické lásce si zaspíváme. No tak jako třeba to tak jednou dojde k tomu. Dobře, ale lidi se to s tebou určitě spojou, zastavují tě na ulici. Hejde, prosím vás, já jsem nepochopil, jak jste říkal, ten double anal, to se dělá, neptaj se tě? Ne, zatím ne. Ne. Zatím ne. Mám pár otázek, potom já jsem se díval teď v pátek a nějaký věci jsem nerozuměl. Tak jako víš co, jako, můžu si je napsat a zeptám se našeho odborníka. Ale jedinou takovou změnu jsem zaznamenala na těch mých dětských vystoupeních. To mě zajímá, no povídej. No, zpívala jsem na jednom takovém dětském karnevalu a když jsem se potom šla rozloučit s těma dámama, které to organizovali, tak říkali, bylo tady hodně tatínku, co se ptali, jestli tam opravdu budete. Takže na mě začali chodit tatínci. Tak prosím tě na závěr nějaký tvůj zásadní objev? Přečetla jsem si, že Eva nebyla první Adamova. To jsem se dozvěděla v té jedné knížce. On měl předtím ještě jednu, která ovšem vyžadovala sexuální styk pouze v poloze, že ona bude nahoře a on dole. A jemu se to tak strašně nelíbilo, že teda to nějak zařídil, že tahle ta nějak zmizela a přišla Eva. Že se to ututlalo, člověče, v té Bibli až do dneška? To jsi četla v Blesku, nebo kde to bylo? Já jsem četla v Dějinách pornografie. Heidi Janku! Ano!